Čau, vítám tě u dalšího dílu MX Interview a dneska jsme zastihli na tréninku enduristu Adolfa Živnýho. Čau, Ádo. Ahoj, čau. Tak prosím tě, pověz nám, kolik je ti let a jaký se účastníš Kubatury v enduru? Mně je 23 let a účastním se Kubatury, která se označuje E2, jelikož tam je to trošičku jinak než v motokrose. Vlastně to je třída 250 dvoutaktů a 450 čtyřtaktů. Tak to je asi tak nějak třída, který se poslední roky jako účastním těch enduro. A když se vrátíme teda na nějaký tvůj začátek tvýho ježdění na motorce, vzpomínáš si na tu svoji první jízdu a kdo tě k tomu vůbec přivedl? Vůbec si nespomínám na první jízdu, to jsem byl ještě tak malej, že fakt si to nepamatuju, ale měl jsem takový klasický začátek jako každý. Dostal jsem se k tomu díky tátovi, ale co si úplně perfektně pamatuju, jak mi přivez domů vlastně Simpsona předělanýho, čistě jenom to byl simpsonácký motor v nějakým trubkovém rámu, který sám jako postavil v práci, tak to bylo úplně úžasný. A tak to byla vlastně moje první motorka a pak to šlo asi tak klasicky. Jako... V kolika to bylo letech, když ti postavil toho Simpsona? 6-7 let nějak. 6-7 let. A táta taky závodil předtím? Táta závodil hodně, ten byl dokonce i na 6-denní v klubových týmech, což tu dobu bylo asi stejný jako teď se účastnit v národním týmu. Takže taky závodil, ale potom si utrh koleno a tím jakoby skončil. Takže můžeme říct, že on tě k tomu přivedl víceméně. Neměl o tebe třeba strach, protože většinou ty rodiče, kteří jezdí motocross, tak mají strach pak pouštět své děti. To převzala mamka hned ze začátku tohleto. Vlastně když jsme zkoušeli ty Janečky a tyhle ty hobby motocrossy, tak to máma z toho byla úplně vynervovaná. Měla problém vůbec přijít na start závodu. A v průběhu těch let, kdy se to vlastně dostalo už i na tu evropskou úroveň, tak se to jako otočilo. Táta začal být takovej ten jakože v klidu, opatrně, a máma ta jakože sereme do tebe peníze, tak se trošku snáš. Takže se role převrátily. Takže. A už jezdíš enduro, to víme dlouho. A od malička, no. Já jsem vlastně nezačínal si motokrosem? Vůbec ne. Takže jsi začínal to obráceně. Já jsem začínal vlastně na těch cross country závodech, což jsou ty dvouhodinovky vytrvalostní. A k motokrosu jsem se až dostal potom, protože jsem chtěl, a ještě jsem se zároveň dostal do toho střediska mládeže do Jinina, kterou ved vlastně pan Strach. Tak díky tomu jsem se dostal teprve k motokrosu a tam jsem začal teprve. Tam mají tady na to super zázemí, no, co takhle jakoby vidím z těch tratí. A pamatuješ si třeba na svůj první závod v tom enduru, kdy se jakoby dostal k tomu závodu po nějakých tréninkách třeba? Tam to je ovlivněný věkem, tam vlastně musíš čekat na řidičák, aby ses mohl vůbec to účastnit endurových závodů, takže to bylo ve 14 letech mých a pamatuju, no, to bylo u nás na domácí trati, kde jsem si hned asi po 500 metrech zlomil klíční kost, takže si na tenhle závod pamatuju. No. A do téhle doby si teda jako jenom trénoval, nejezdil si třeba motocrossy? Ne, udaj se, ještě existuje takzvaná disciplína enduro sprint, což je takový malý enduro, kde ty testy jsou o dost kratší a místo přejezdu mezi testama je jenom, já nevím, 10 metrů přejezd, jo, a ten test je natažený třeba na druhý louce. Takže to se může jet normálně, protože je to na uzavřeném prostoru. No a ty motokrosy. Dobrá, a začínal jsi teda EN1 se to jmenuje, nebo? Je to Enduro 1, no, E1 se to jmenuje. Takže jsi na 125. Je to tak, to jsou 125 a 254 takty, tak to je ta E1, tam většinou začínají tyhle ty mladý kluci. A v té E1, jak se ti dařilo celkově nějaký umístění? Jo, nedařilo, já jakoby jsem trošičku sebekritický v tomhletom a jako odvážím se říct, že jsem byl strašný plácal na té dváce, až mě jako překvapuje, že rodiče u toho sportu vůbec se mnou zůstali a měli tu trpělivost. Ale teď jim strašně děkuju, protože vlastně ten sport mi dal nejenom zážitky, ale i spoustu zkušeností do života, no, takže vlastně abych ti odpověděl na otázku, tak ty výsledky se dostavily, až když jsem přišel na 252 takta. Takže ty evropské scény, na který ses taky ukázal, tak to už jsi šel na 250. Ne, od těch 14 už jsem závodil mistrovství Evropy. Už jsi začínal, a kde jsi jakoby jezdil po těch závodech? To jo, co si pamatuju, Rumunsko, Itálie, Švédsko, Finsko, Estonsko, Lotyšsko, tyjo, Francie. Tam je ta obsazenost docela vysoká. Jak hodnotíš tyhle tratě, které jsou v cizině? Jako celkově myslíš, že tam je lepší příprava, nebo i u nás je to 100% dobrý? 100%. Co se týče závodů, tak tady jsou konkurenční pouze
zhruba 2 až 3 závody endura velkého, které jsou jako konkurenční na mezinárodní úrovni. Jinak venku je to úplně jako jinačí. A v kolika jsi teda přecházel na tu 250, jestli si vzpomeneš, kolik ti bylo přibližně? Mohlo být tak 18, ale 18, to takže dejme tomu 5 let zpátky. Nevím to přesně, no, něco takového. A tam si vydržel jak dlouho? To je pořád EN1, jo? Ne, to už je Enduro 2. Je to 2. To jsou ty 250, dvou takty a 450, čtyř takty. Pak je ještě Enduro 3, to jsou 300, dvou takty a půl litry, čtyř takty. Jo. No, takže já jsem v té E2 vlastně od toho roku 2018 zhruba a jsem v ní do dneska, no. A jak ti to tam celkově jde, co se týká třeba české scény? Co se týče české scény, tak do loňského roku jsem byl schopný vyhrát závod mistrovství České republiky v juniorech, jelikož jsem měl svoji poslední sezónu, tak jsem jsem chtěl získat nějaký ten titul poslední, takový, ona to sice nic moc neznamená, ale je to takový příjemný, ale zranil jsem se na začátku koroňáku, takže z toho sešlo, ale byl jsem tam pak schopný vyhrát nějaký závod, takže takhle bych asi... A kolik těch závodů po Čechách jakoby bývá takhle, když budu brát ten loňský rok, který byl jako pozastavený, tak celkově... Když kolik... smíším dohromady enduro i enduro sprinty, tak zhruba 8 závodů. Uh-huh. A jestli se to po celé republice, nebo jsou spíš daný místa někde na horách? Je to spíš jakoby mimo Moravu. Uh-huh. Všechno je spíš u nás. Takže Čechy. Do Plzně. No, dobře, a ty jezdíš teďka, koukám, že trénuješ na 250 dvou taktů, ale v sezóně budeš jezdit na 3 kg 4 taktů. Tak. Proč tenhle ten krok? Jednoduchý, nejsou motorky. Obrovská poptávka po motorkách, kvůli covidu se přestaly vyrábět motorky. Teďkon se to dohání, takže jsme objednali motorku a musím hrozně poděkovat Ivanovi Šulcovi a Moto Performance za to, že mi propůjčili tuhle tu motorku, protože bych v tuhle chvíli neměl na čem jezdit. A jelikož jsem se rozhodl jít cestou TM, tak bohužel musím ještě čekat na motorku, takže jsem rád za tohle. Mám pocit, že jsi jezdil i ty 6denní závody, nebo párkrát se z nich účastnil. Určitě. Jak tě tohle to bavilo, jak to tam celý funguje, jestli bys nám to trošku popsal, jak ten závod vypadá, když je to 6denní závod? Tak bavilo mě to hrozně, protože to je asi taková olympiáda, toho endura se říká. Takže mě to bavilo hrozně. Probíhá to víceméně tak, že se tam přijede týden dopředu. Pěšky chodíme testy každýho dne, takže vlastně máme, když jsou na každý den 2 testy, plus jeden většinou bývá stejný s nějakýma dalšíma dnama, tak je to prostě 2 až 3 testy na den, takže prostě nachodíme spoustu kilometrů předtím. No, pak jsou nějaký technický administrativní přejímky, kde se předávají motorky do uzavřených parkovišť před závodama, to většinou bývá 1-2 dny předem. No a pak v pondělí se odstartuje a v sobotu je závěrečný motocross a každý den se jede klasický enduro. Většinou to bývá na nějakých 6-7 hodin jízdy každý den. No a ten 6. den je taková odměna, tak ten závěrečný motocross, kde se vlastně odstartuje na nějakých 15 minut. A myslíš, že by se dalo říct třeba, že to je, dejme tomu, český Dakar, nebo víš něco takového jako v tomhle smyslu ty vytrvalostní jakoby disciplíny? S tím Dakarem bych to úplně nesrovnával. To enduro je fakt jako dost jiný, protože jasně jedeš ty přejezdy, kde jedeš víceméně v klidu, ale nepospícháš nikam, protože máš daný čas, který většinou stíháš, pokud neudělají náročný den nebo závod a musíš jako chvátat, tak tam nezávodíš a pak vlastně odstartuješ do toho testu měřenýho, kde jedeš víceméně motocross. Jen v jiných podmínkách, co se týče trati, takže to je... Vytrvalostně je to náročný, ale Dakar je zase náročnější, ten se jede o dost víc dní, takže je to něco mezi prostě endurem a tím Dakarem. Asi se to nedá úplně porovnávat. My jsme se spolu bavili o hard enduro. Chtěl bys to někdy zkusit? Zmínil jsi, že jsi to ještě nejel. Máš to v plánu třeba tuhle sezonu nebo příští? Nemám to úplně přímo v plánu, ale 100% bych si to chtěl zkusit, protože třeba naopak oproti tomu Dakaru mě to hard enduro dost láká. Aspoň si ho zkusit, ne úplně v něm závodit, ale vyzkoušet si to a nějaký ty traverzy si tam zkusit zdolat, ty nesmysly, co tam kolikrát jsou. Takže asi bych třeba do Petříkovic na drapák zkusil někdy odjet a podle toho se rozhodl, jestli má význam se cpat do nějakého většího závodu. A nějaký teda tvoje plány na další sezonu, nebo ta, co by měla teďka přijít, jestli dělat to zase... státnice.
Jo, takže nebudeš jezdit, nebo jak to máš? Určitě budu jezdit, samozřejmě dělám všechno pro to, abych se na sezónu připravil klasicky jako vždycky. Ale prostě jsou věci, které se v životě někdy musí přehodnotit a přišla ta chvíle, kdy je potřeba přehodnotit ten osobní život. Takže jsem prostě dal v hlavě přednost té škole a když v sezóně prostě budu mít státnice, když budou závody, tak se prostě vykašlu na závody a budu dělat státnice, protože prostě je to pro mě důležitější. Jasně, na tu dlouhodobou, jakoby tak, na ten interval je to určitě lepší. Dobrá, super, tak já ti děkuji za tenhle rozhovor a doufám, že v příští sezóně budeš jezdit, uděláš státnice a získáš co nejvíc výsledků, tak jo, díky. Díky moc. Ahoj. Čau, čau.